Ahoj, vypadá to, že mě slyšíte. Mé jméno je Robert Haken a děkuji, že jste přišli na moji session, která je nazvaná .NET Performance Tuning a během následujících 75 minut, jestli to dobře počítám, tak se vám tady pokusím přiblížit některé vybrané aspekty ladění výkonu aplikací na platformě .NET. A jaký byste na to mohli využít nástroje a zkusím prolítnout takovou sadu tipů a triků, který by vás mohli při vaší každodenní praxi nějak jako obohatit a aby vaše aplikace byly výkonnější. Já v téhle přednášce jsem věren svým zvyklostem a pokusil jsem se to udělat s naprostým minimem slajdů. Takže celkem jsou ty slajdy dva. Tohle je jeden a tohle je druhý. A na tom slajdu najdete hlavně odkaz na demo, který tady budu celou dobu ukazovat. Takže když si to budete chtít sami vyzkoušet, tak si potom na stránkách Vugu, stáhněte tu prezentaci a klikněte si na to demo, který jinak teda najdete na mém GitHubu, repozitář, který se jmenuje Performance Tuning .NET Core Demos. A teď jsem tam pušoval nějaký aktualizace, protože to celý ten repozitář byl postavený ještě před nějakýma mnoha lety na .NET Core 2.2 a spousta zajímavých věcí se tam změnilo. A jinak drtivou většinu mých přednášek najdete nahrávky na YouTube channelu, který asi nejjednodušeji si zapamatujete jako youtube.com/user/havit.cz. Možná to user tam ani dneska být nemusí a funguje to bez toho. Každopádně, když zadáte nějaké vyhledávání tématu do YouTube, tak při troše štěstí najdete. Já vás budu i v průběhu toho odkazovat na nějaký záznamy, kde budou detaily k těm jednotlivým tématům. Tak vrátím se ke svému hlavnímu slajdu a zkusím vám říct nějaký úplný úvod do té tématiky. .NET Performance Tuning nebo Performance Tuning obecně, jako o čem to vlastně je. Vy se snažíte přesvědčit ten váš workflow, tu vaši aplikaci, aby fungovala nějak přiměřeně výkonně. Co to znamená přiměřeně výkonně? Vy, kdykoliv budete řešit performance tuning, tak je naprosto nezbytný, abyste vlastně to zasadili do nějakého kontextu. Nemá cenu řešit nějaký micro performance super tuning, pokud řešíte nějakou obrovskou line of business aplikaci, kterou používá 5 uživatelů a je to webová aplikace, pracuje nad databází, přistupuje se k ní přes web a ty scénáře použití, které tam jsou, tak to, že se pustíte do nějakého jako microtuningu, jsou v podstatě jako naprosto zanedbatelný a tu hodnotu tam nezískáte. Naopak, pokud řešíte prostě nějaký, nevím, vysokofrekvenční obchodování na burze nebo nějaký knihovnu, kterou formou NuGet balíčku někam dáváte a ta řeší prostě nějaký třeba networking, kde prostě jde o každou mikrosekundu a potřebujete tam dostat jako maximum toho výkonu, tak k tomu přistupujete jinak. Takže přemýšlejte nad tím jako se zdravým rozumem, jakýho výkonu potřebujete dosáhnout. No a pak ta druhá věc je vlastně ta celková strategie k tomu výkonu. A tam jsou v zásadě jako tři důležité věci. První důležitá věc je, že vy byste měli mít právě nějaké zkušenosti s tou platformou a nějaký koderský řemeslo, který vás povede k tomu, že tak, jak zapisujete ten svůj kód, tak je nějak jako příčetně výkonný. To se týká hlavně datových struktur používaných a podobné věci. Dostaneme se k těmhle tématům dneska na ukázkách a je to asi něco, co byste si odsaď jako pár takových jako řemeslných technik měli odsaď i dneska odníst. Potom,
potřebujete vědět to, co už jsem naznačil na začátku, že celý ten výkonový tuning má nějaké svoje pravidla, nebo jak to říct, prostě mechanismus, že v zásadě to, co si poděláte celkovou architekturou toho systému, to už jako na nějakých microbenchmarkcích nedoženete. Pokud se rozhodnete, že ta vaše aplikace, nevím, vezmu příklad, byl jsem přizvaný k performance tuningu systému, který byl postavený na microservisách, ty microservisy si povídali přes service bus, posílali si zprávy, posílali si, aby celý proběhlo to workflow, který tam bylo, a navenek bylo reprezentovaný nějakým synchronním endpointem a ty vnější uživatelé volali synchronní endpoint, tak než proběhlo celý to workflow přes všechny ty microservisy, které sekvenčně si posílali zprávy přes service bus, tak to trvalo asi 7 vteřin. No. A když jsme to celý vlastně jako začali zkoumat, tak jsme naměřili, že z těch 7 vteřin, 6 vteřin je jenom vlastně jakoby režie a infrastrukturní čas toho, než si ty microservisy v tom vlastně v té sekvenci předali ty zprávy a celý to jako proběhlo. No. A pokud vlastně vaším požadavkem potom je, že potřebujete odbavovat jednotlivý uživatele rychle, tak nemůžete postavit architekturu tak, že vlastně vám tam vznikne jako režie, kterou byť budete sebe víc jako ladit, ty jednotlivý microservisy, tak stejně nezískáte víc toho výkonu. No. A naopak, pokud potřebujete vlastně odbavit obrovské množství uživatelů, tenhle ten systém, co jsem tak jako odhadoval, ten byl škálovaný někde mezi 50 a 100 miliardama uživatelů, že by jako unesl, ale bohužel teda nemoc rychle, sice mnoho, ale nemoc rychle, tak pokud potřebujete mnoho uživatelů, tak tam zase naopak potřebujete rozložit tu zátěž, jo, jako do nějakého paralelního zpracování a nedostat se tam do úzkých hrdel těch jednotlivých flow. Takže nesnažte se řešit výkon tím způsobem, že se vrhnete jako na nějaký jako chirurgický opravy, ale přemýšlejte hlavně nad celkovou architekturou toho vašeho systému, kde vlastně je tam prostor pro ladění. Ukážu zase dneska na pár ukázkách, ale velmi často prostě získáte řádový zlepšení těch výkonů zavedením nějakého jako agresivnějšího nebo vůbec zavedením kešování a podobných technik, než prostě se snažit ladit nějaké jako instrukce a uhonit to na procesoru a podobné věci. Tak. A ta třetí jakoby mindsetová jako pozice, kterou byste měli u tom .NET performance tuningu jako zastávat, je vyhněte se jako před posranosti, když to tak řeknu, v té optimalizaci. A měřte. Pište kód, který je příčetný, pište kód, který je přiměřeně výkonný, ale nesnažte se od začátku trávit jako enormní množství času na té optimalizaci. Měřte a teprve v okamžiku, kdy zjistíte, že vám ten výkon někde nedostačuje a přesto, že prostě jste všema řemeslnýma technikama a zdravým rozumem dospěli do toho stavu, tak potom použijte nějaký nástroje, které vám pomůžou ukázat, kde ten výkonový problém je. Tyhle ty nástroje se obecně nazývají performance profilery. A jeden takový jako velmi sofistikovaný performance profiler má v sobě i Visual Studio. A vlastně ho najdete v menu Debug Performance Profiler. Ten Performance Profiler není nic jiného než tool, který vlastně se podívá na ten váš workload, na ten proces, ať už si ten proces spustí sám, nebo ten proces už běží,
nebo se na něj připojí vzdáleně. Těch možností vybrání toho targetu je tady jako spousta. Buď máte přímo otevřený ty zdrojové kódy a řeknete, že je chcete pustit a profilovat je, nebo prostě řeknete, že chcete přietečovat k něčemu a tak dále, těch možností je tady fůra. A začne ho nějakým způsobem sledovat. A vám dá data pro to, abyste se jako dozvěděli, co se tam děje. No. Vedle memory dumpu, jako druhý takový jako advanced agresivní diagnostický techniky, tak rozdíl v tom performance profileru nebo profilingu obecně je v tom, že on není jeden bod v čase, ale měří vám nějaký časový úsek a zobrazuje vám chování té aplikace v nějakém časovém úseku. Když se bavíme třeba o procesoru, tak vlastně se tam použije nějaké jako dvě základní techniky. Tady vlastně, ať už použijete Visual Studio Profiler, nebo ANSI Profiler, nebo další nástroje konkurenční, které jsou, tak vlastně ta funkčnost je do značné míry se překrývající a liší se v podstatě ve výjimkách a liší se vlastně v, řekněme třeba přívětivosti uživatelského rozhraní, v cenovém modelu a podobných věcech. Ale pokud se bavíme o tom sledování té aplikace, tak jsou, co se procesoru týče, tam nějaký dva základní přístupy, mezi kterými vy si musíte vybrat. A jeden ten model se označuje jako sampling a druhý jako instrumentace. Sampling, a uvidíte potom, že ten sampling je jako takový default a používají ho jako i velmi sofistikovaný nástroj, který třeba neměří jenom jednu konkrétní aplikaci, ale celý ten systém a je potřeba si uvědomit, že vlastně vždycky to měření provádíte v nějakém kontextu celkého systému a zátěže prostě i okolní, která tam probíhá, že málo kdy se dostanete do toho, že měříte izolovaný workload. Tak ten sampling funguje tak, že si, když si představíte, jako kdyby vlastně někdo zvenku tu vaší aplikaci fotil, obvykle tam bývá ta snímkovací frekvence třeba 1 milisekunda a každou 1 milisekundu udělá si vlastně jakoby fotku ty vaší aplikace a když se budeme bavit třeba o procesoru, tak vlastně se podívá na všechny call stacky, všech threadů, který tam v tu chvíli jsou, co v tu chvíli vlastně tam běží za metodu. No, takže on si udělá snímek každou milisekundu, že teď jsem v téhle metodě, teď jsem v téhle metodě, teď jsem v téhle metodě, u každého threadu zvlášť. A ve finále vlastně to, co on vám prezentuje, je vlastně report, statistika tady z toho samplingu, kde on vlastně, když se podívá, kde jsem byl každou jednotlivou milisekundu, tak z toho jako dokáže samozřejmě vyreportovat, kde strávil nejvíc času, jak vypadá vlastně ten, to vykonávání té vaší aplikace a tak dále. Ale samozřejmě ten sampling je zároveň limitovaný tím rozlišením, který tam zvolíte. Že? Ta, typicky ta 1 milisekunda je něco, co bohatě postačuje jako na hrubý ladění výkonu, abyste se dozvěděli, kde aplikace, která pocitově, vizuálně někde se zadrhává, tak abyste se velmi jako dobře dozvěděli, co se tam děje. Ale samozřejmě nižší rozlišovací schopnost to nemá. No a nebo můžete použít ten režim instrumentace. Ten režim instrumentace to se dost zásadně liší v tom, že on vlastně neprovádí ty snímky v časových jakoby intervalu, třeba ty 1 milisekundy, ale v podstatě jakoby prostředky, ať už toho runtimeu, operačního systému, prostě dostupnými prostředky vlastně přesvědčí tu vaši aplikaci, aby vlastně odreportovala každý jednotlivý volání, který se tam děje, a ona se tam jakoby nahůkuje na ty jednotlivý volání těch metod mezi sebou a máte potom k dispozici vlastně přesný obraz toho, jak se v čase ty jednotlivé metody navzájem volaly. Problém toho instrumentace je ten, že ona je poměrně jako agresivní vůči té aplikaci jako takový, takže zatímco třeba ten sampling řádově
vás může stát nějakých 10-20% jako výkonu navíc, že prostě to, co naměříte, jako je o 10-20% horší než nějaký produkce bez toho samplingu, tak s tou instrumentací se vám to může zpomalit až o několik řádů, protože se tam toho děje hodně. Je to v podstatě už dost podstatně jako ovlivněný tím ten váš kód a hodí se to na jiný scénáře toho ladění. Takže obecný doporučení bych řekl, pokuste se to nejdřív změřit skrze ten sampling, to je ta výchozí metoda, tady to je to CPU usage, a když teprve vlastně vám to nebude jako dostačovat, puste se do té instrumentace. Co z toho vypadává potom za výsledky? Já jsem tady, aby jsme na to nemuseli čekat, tak jsem tady naměřil nebo spustil nějakou svoji tady aplikaci náhodně vybranou a tohle je zrovna nějaký migrační tool, který přesouvá data z jedné databáze do druhé, to je celkem nepodstatný. Ono vám to tady ukazuje, jak vypadal v průběh spotřeby paměti v průběhu toho. Byly by tam vidět, pokud proběhly nějaký garbage kolekce, tak by tam byly vidět vlastně na tom grafu garbage kolekce. Mimochodem tady tyhle ty grafy je vlastně i to, co vidíte, pokud si necháte při debuggingu zapnutý ty diagnostic tools, se to myslím jmenuje. A ukazuje vám to samý. Kolik byla zátěž na procesoru, tady tohle je single threadová aplikace a tady mám nějakých 16 procesorů, jak se to tady jako vrtí někde tady dole a není to pořádně vidět, ale v podstatě to celou dobu a se točilo na jednom jádru a tady by vám to mohlo ukazovat i nějaký dotazy do databáze a podobné věci. A pokud se přepnu tady na záložku CPU usage, tak dostanu nějaký report, který doufám, že to nebude počítat moc dlouho, ale v zásadě vám to ukáže, kde ta aplikace strávila nejvíc času. A vy samozřejmě nemusíte měřit celou, stačí od někdy do někdy, můžete si říct start, stop, nebo si vybrat tady nahoře vlastně v té časové ose, že vás zajímá jenom nějaký úsek, možná kdybych to tady takhle vybral, tak to dole proběhne rychleji. A v tom časovém úseku, kde třeba vidíte nějakou špičku, nebo víte, že prostě tam došlo v té vaší aplikaci k něčemu, co vás zajímá, tak se tady dozvíte, kde vlastně strávila ta aplikace v tu chvíli nejvíc času. Jo? Takže tady je vidět, že nejvíc času to strávilo tady v nějakém dbunit of work commit, prostě nejvíc času to strávilo na ukládání do databáze. Mohl bych si tady zobrazit detaily a v těch detailech vlastně mi to ukazuje rozpad toho běhu té aplikace na jednotlivé metody, odkud byla spuštěná, prostě tak, jak se to volalo. Tady pak už vidím, kolik to strávilo času. Můžu si to přepnout třeba do zobrazení po těch jednotlivých metodách, můžu si to nechat seřadit třeba tady samotný té metodě, kolik to strávilo času, jo, a vidím tady, že 20 tisíc třeba v tom vybraném úseku, 20 tisíc těch samplů a vlastně to viselo v tom dbunit of work commit async, můžu si tady nechat zobrazit call tree, kde mi to ukáže, jak se to do toho commit async dostalo, teď teda bohužel jsem to tady dostal do nějaký křeče, že se mi to odpojilo od symbolů, ale tady byste viděli zdrojové kódy, a normálně ty aplikace, pokud máte k dispozici, pokud třeba já jsem to takhle spustil z Visual Studio nad tou aplikací, a jinak byste vlastně mohli vybrat symbol server a přes skrze ten symbol server a skrze symboly se vlastně prolinkovat na zdrojové kódy. Takže profiling. A co ale je problém, je, že tohle je profiling vlastně v tom vašem vývojářském prostředí. Že? A teďka typický problém je, u mě to funguje, co jako na produkci, jak to, že na produkci to nefunguje, co se děje tam. No a teď jako záleží, jako kde jste, co je ta produkce. No. V lepším případě jste třeba v Azure, a v Azure je ta situace poměrně jako hezká, tam pokud třeba běžíte na Azure App Service a půjdete do v té Azure App Service, si vyberete Advanced Tools tady, a tak se vám objeví to takzvaný KUDU. A to KUDU, což je prostě nějaký tady management jako portálek nad tou vaší aplikací, pokud si dáte Process Explorer, vyberete si
nějaký konkrétní proces, jo, který teď většinou tam běží prostě ten web host a k tomu třeba i nějaký jako joby nebo něco takového, tak si musíte vybrat, co to je. Kliknete Start Profiling, teďka buď provedete tu operaci, která jako vás tíží, nebo prostě musíte trefit samozřejmě, abyste zase naměřili nějaký správný okno. Kliknete Stop Profiling, ono to v tu chvíli nabere vlastně data za tu dobu, kdy jste to měli zapnutý a stáhne se vám soubor, který má příponu Diag Session. Jo, teďka je vidět, že tam někde prolítnul na pozadí. Tenhle ten soubor Diag Session, když otevřete ve Visual Studio, tak vlastně se vám otevře přesně tohle z toho. To znamená, on vlastně takhle jakoby na dálku naměří ty data. Já tady zrovna jsem stáhnul tenhle ten druhý Visual Studio, který tady mám, tak je stažený z Azure aplikace. Diag Session soubor tady mám otevřený a zase se můžu dívat, na čem se tady strávilo jako nejvíc času, a kdybych to napojil na symboly, tak zase vidím zdrojové kódy nad zdrojovýma kódama a co se tam přesně dělo. Pokud ale nemáte Azure a jste někde na nějakém on-premise serveru, na kterém ještě nedej bože toho běží jako víc, a teďka nevíte, jak se to navzájem ovlivňuje, což teda se vám samozřejmě může ovlivňovat navzájem i na tom Azure, a tam musíte se podívat potom do toho App Service plánu, co se tam děje, a která ta aplikace třeba běží s tím paralelně. Ale typicky spíš na těch on-premisových serverech, anebo i třeba na lokále, pokud prostě najednou zuříte nad něčím, že to je strašně pomalý. Prostě najednou zjistíte, jako nechci jmenovat Teamsy, který jsou notoricky pomalý, ale Visual Studio třeba, jo, může se stát, už se to moc nestává, viď, Jirko? Visual Studio, vejvalo, a občas zamyšlený a nevíte, co jako dělá. Jo, obzvlášť prostě pokud jste si nainstalovali nějaký extensiony, zamyslelo se vám Visual Studio a vás to rozčilovalo, teď je to slušný slovo, který jsem našel. A jak se jako nějak aspoň dopídit, co se tam děje, která extension na to by mohla být a nějak jako se něco dozvědět. A v zásadě ty techniky jsou pořád stejné. Vy potřebujete nějaký performance profiler, nějaký profiler, který vám nasnímkuje tu aplikaci a nějak vám jako řekne, co se tam děje. Když pominu Windows SDK a v něm zahnízděný Windows performance profiler, který ale nedělá nic jiného, než takový jako hezký lightweight tool, který dneska se jako dominantně používá, a říká se mu PerfView. Když napíšete PerfView do vyhledávače, tak na vás vypadne PerfView download z, tady koukám, že to zrovna teda vypadlo nějaká obsolete verze a že si to mám stáhnout z GitHubu, dobře, tak na GitHubu byste teda hledali PerfView, ale je to tohle z toho, a je to nástroj takovej, a v tradici tady těchto z těch diagnostických nástrojů poměrně uživatelsky, jak to říct, strohej nebo nepřívětivý. Já tady tohle z tuhle potvoru asi už zavřu, ať si to... Už jste všichni viděli oba dva ty slajdy. A Perfiu vám ukážu jenom v rychlosti ještě, abyste viděli, jak to vypadá a co z toho můžete dostat. Někde na Dčku, Diagnostics Tools, tady Perfiu 3, tady mám. Tak, je to takováhle jako v tradici různých těch Windows debuggerů a podobných nástrojů, byť Windows debugger po dlouhých letech preview ztratil ten svůj přídomek preview a nový Windows debugger s pár čudlíkama navíc už se stal oficiálem. Tak tohle to ještě pořád je takhle jako krásný, ale v zásadě tady máte collect a ten collect, když dáte vlastně, spustíte na tom produkčním serveru, tak on v tu chvíli vlastně začne sbírat machine-wide data. Jo? Zase můžete si tady jako velmi detailně nakonfigurovat, co všechno chcete sbírat, za události a je to jako nějaký základ je tam předkonfigurovaný, dotnet je tam zapnutý a podobné věci.
CPU samply, což je právě to snímkování, co zrovna ty vaše aplikace dělají. No a pokud vlastně já tohle to nechám chvíli běžet, teďka zase jsem to odstartoval, teďka jako samozřejmě záleží na velikosti tady bufferu, který jste si tam nastavili a tak dále. Stopnu to, když tam mám nastavený ten merge, tak to ještě navíc pozbírá pomocný soubory. Tady zrovna se mě to ptá, jestli má použít symbol server nebo ten symbol path a podobné věci. A vyrobí vám to zip balíček, který si můžete přenést potom na na svoji jako vývojářskou mašinu a ten soubor dál zkoumat. V tom souboru je zazipovaný soubor s příponou, myslím, ETL nebo tak nějak. A vlastně to jsou vlastně ty event tracing události, tak jak je zná operační systém a tak jak prostě ze všech těch různých možných zdrojů dokáže nasbírat. A zase výsledkem toho, nevím, jak dlouho zrovna to tady bude trvat, doufejme, že ne moc dlouho, tak výsledkem toho budou zase nějaký reporty, které vám můžou pomoct se podívat na ty jednotlivé procesy, co v tu chvíli dělali, a co se dělo na tom systému jako takovým. A co je důležité, je vlastně, že vlastně ladíte ten výkon v kontextu celého toho stroje. Jo? To znamená, pokud máte jako aplikaci a teď si někdo stěžuje, že je pomalá, tak tímhle zjistíte, jestli je pomalá jako sama o sobě, nebo je pomalá díky tomu, že na tom stroji jiný aplikace ho zatěžujou, nebo je pomalá díky tomu, že to tam visí na, nevím, antivirus většinou se jako s velkou radostí vrtá do těch výkonových věcí a podobných věcí. Jo? Takže pokud bych tady třeba, teď se mi to teda napočítalo, otevřelo a můžu buď procházet tu databázi těch událostí, kterých je tam obrovské množství a vlastně ve skutečnosti to, co teďka před sebou mám, tak je jako prohlížečka té nasbírané databáze všech těch událostí, které tam vznikly, anebo můžu jít prostě přes nějaký ty jako předpřipravený pohledy na to, kde třeba tady vidím, jaký procesy to nasbíralo, co se tam jako dělo na tom mým počítači během té chvilky. Tady je takový jako náznak histogramu, co vlastně ve skutečnosti se jako kde dělo. Nevím, jestli bychom tady viděli, tadyhle třeba vidět Visual Studio, můžu rozkliknout Visual Studio. Mělo být rozkliknout Visual Studio. Jo, a teď tady vlastně bych mohl postupně drillovat se dolů. To Visual Studio teďka bylo celkem jako bez zátěže, kdybych tam pustil build, tak bych právě viděl a zajímavý třeba tímhle s tím, že vidíte potom všechny ty procesy, které to spouští. Jo? Samozřejmě, když pustíte build, takže na pozadí běží všechny ty C-sharp compiler a podobné věci, který normálně nejsou součástí toho procesu dev.env.exe a jsou vidět někde na pozadí. Takže zase, pokud byste chtěli vidět detaily o tom, jak tenhle ten nástroj se používá a jak pomocí něj zjistit nějaký konkrétnější problémy, odkážu vás v tuhle chvíli na svoje záznamy na YouTube, protože předmětem téhle sessiony bohužel nemůžu všechny tyhle nástroje obsáhnout a ukázat vám je tady a ještě vám k tomu dát nějaký ty tipy. A s dovolením teď přejdu spíš k tomu kódu. Zkusím vám ukázat pár takových jako tipů pro kódování, kde můžete výkon ztrácet nebo naopak získat při takovém tom běžném každodenním kódění. Tak, a pozavírám si tady všechny tyhle zbytečnosti. A pojďme na ty jednotlivé ucházky. Protože potřeba, abyste to teď viděli i vzadu, jenom skejvejte nahoru palec, dolů palec, je to přečtení. Super, děkuji. Tak, a první taková oblast, která je zajímavá, je práce se stringama v .NETu.
Někdy je to notoricky známý, ale uvidíte, že jsou tam jako takový docela zajímavý oblasti, který vás možná překvapí. O čem to celý je? String v .NETu je reprezentovaný jako vlastně implementovaný jako immutable type. Naprosto cokoliv vy se stringem děláte, pokud pominu nějaký hacky, jako samozřejmě všechno se dá ohackovat, tak vlastně pokud by mělo dojít k modifikaci toho stringu, tak vzniká nová instance stringu a v paměti prostě se musí vytvořit nová instance a pokud třeba jako spojujete stringy, tak se musí vytvořit nový string, který vznikne, takže se tam nakopírujou, že jo, ty dva zdrojové stringy nebo více těch zdrojových stringů, který tam je. Pokud děláte i nějakou jako opravdu triviální operaci, jak byste si řekli třeba to lover, že, jo, že potřebuju, aby to bylo všechno malýma písmenama, tak na to bych přece neměl potřebovat jako další paměť. Stačí prostě v té paměti jako vyměnit ty jednotlivé byty za ty ASCII kódy těch jako malých znaků. Ale není tomu tak. Jo? String je immutable a cokoliv se ho potřebuji dotknout, musí vznikat nový string. A tohle z toho byste měli mít neustále na paměti, že vás může stát jako dost výkonových problémů, pokud jste ve scénářích, kde jako nějak agresivněji se těma stringama pracujete. Například prostě generujete nějaký výstupy, které tečou přes string, nebo v zásadě prostě různý i scénáře typu parsování a různě si ten string jako rozdělujete a podobné věci. Jo? A jenom abych to demonstroval, čítání textových řetězců. To, co vlastně ten kód, to uspořádání, tak jak vám ho tady budu ukazovat, tak používá k ním hovnu benchmark.net. A kdyby vás o ní zajímalo víc, tak předpokládám, že existuje, Jirko, záznam, ty jsi to někde kdysi docela podrobně vysvětloval, jak to vnitřně funguje a jak to je. Nevíš, jestli na Vugu je záznam? Není záznam. Když vás zajímají detaily, jak to vnitřně funguje, utíkejte za Jirkou. A je to NuGet balíček, který v zásadě vlastně vám pomáhá vytvářet něco, jako jsou knihovny na unit testy, a abyste mohli snadno zapisovat unit testy, tak tohle je balíček, který vám pomáhá vytvářet jakoby performance benchmark testy, který vám vlastně dokážou několik verzí kódu navzájem porovnat a v nějakých snaží se to vlastně nasimulovat co jako reprodukovatelnější podmínky samozřejmě na tom vašem počítači, nespouští to někde na nějakém jako skalibrovaném stroji, ale na tom vašem počítači, například na tom notebooku mi to tady přepne ten power profile na best performance, všechny možný jako tákoviny to popřepíná, někde to vyžaduje, aby to bylo zkompilovaný v releaseu a spoustu dalších tady těch věcí. A v několika iteracích pouští ten kód a měří ho. Je tam warm up na začátku, aby prostě dosáhl toho, že se to dostane do nějaký jako stabilizovaný i polohy ten váš, obzvlášť tady tyhle ty moderní procesory a notebooky, že jo, který běží v tom různém low power módu a teprve se musí vyexcitovat ten procesor, aby to vůbec něco dělalo. Takže tohle to všechno ten benchmark.net se snaží tam zařídit a ten váš kód potom vypadá tak, že jako velmi triviálníma atributama jenom označíte třídu, jako kdyby to byla unit test třída, tak tady prostě dáte na to nějaký atributy typu joby, co všechno tam chcete na to měřit a potom vlastně ty jednotlivý testovací metody, ty entry pointy, které chcete měřit, tak se označují atributem benchmark a vypadávají z toho potom výsledky. On to celý spustí a výsledkem je prostě to, co vás většinou zajímá, je nějaká tabulka, kde já jsem tady měl dvě různé metody, které to spouští a ještě tam jsem měl parametrizaci toho testu tady pomocí params, kde to spouštím pro různý počet jako iterací. Když se tady podíváte na ten samotný kód, tak je to vlastně kolikrát on má provést to sčítání těch stringů, jo? Kolik je tam těch spojení těch textových řetězců. Takže to zkouším pro 1, 2, 3, 100,
a tak dále. No a výsledkem tady tohle z toho měření a je to, co vám chci tady ukázat, že když použijete jako obyčejný sčítání těch stringů, tak s rostoucím počtem těch sčítání, a tady je to vlastně, že pořád jako k jednomu textovému řetězci připisuju další a další znak, jako enormně narůstá ta zátěž a časová, výkonová, procesorová, co se tam děje. Protože co on vlastně musí udělat? On musí vždycky vytvořit a string v podstatě, že jo, na pozadí je něco jako pole těch znaků, že jo, a musí vytvořit o jedno větší pole, do něj skopírovat celý ten paměťový blok, mimochodem kopírování paměti, až by se to nezdálo, tak je jedna z jako relativně dost drahých operací, přesuny bloků paměti, kopírování paměti a vlastně vytvořit kopii o jednu větší a tam a přidat ten jeden znak. Jo, ve srovnání s tím, třída, která je v dotnetu určená na optimalizaci tady z těch tohohle z toho problému, String Builder, tak ten funguje tak, že vlastně si vytváří interně pole, který vlastně jakoby má nějakou rezervu vždycky navíc. Jo? A teďka jsou samozřejmě jako historicky v tom dotnetu různý implementaci toho String Builderu, úplně původní String Builder, ten prostě podobně, jako to za chvíli uvidíte na listech a podobných datových typech, tak ten prostě narůstal tak, jak jste do něj přidávali, že jo, prostě na začátku a teď tam nevím, jestli ta jako základní alokace byla, myslím, nějakých 13 nebo kolik znaků a potom prostě se to zvětšuje vždycky na dvojnásobek nebo na nějakou takovouhle část. A v zásadě je to o tom, že místo, aby s každým tím appendem musel vznikat nový string, tak on tam má předpřipravený dostatečně velký pole, do kterého to dává, nad kterým provádí ty operace, vlastně z toho stane se jakoby mutable string a teprve na konci, když vy ho chcete pomocí toho toString, tak on vlastně z toho vykopíruje ven ten skutečný string. Mimochodem, poslední implementace, že jo, String Builderu, tak ty jsou ještě optimalizovaný přes reusování tady z těch polí, přes nějaký array pool a podobné jako techniky, takže opravdu jako tam dostáváte na těch větších polích mnohem, na těch větších stringách jako mnohem zásadnější ten výkonový rozdíl. No a když se podíváte, jaký jako časy to ukazuje, tak prostě na nějakých jako úplně malých počtech, tak samozřejmě tam ten obyčejný sčítání těch textových řetězců je jako řádově rychlejší, že tady 21 nanosekund versus 1 nanosekunda, ale už když prostě provedu dvě ty spojení, tak se jako dost přibližuju, na třech už se to někde jako začíná protínat, zase záleží jako jaký máte stroj, ale když už mám tady 100 tisíc a tak dále, tak se to velmi rychle jako překlápí. A tady už vidíte, že jsem na nějakých jako 490 milionech nanosekund versus 316 tisíc nanosekund. A ty rozdíly jsou tam obrovský. Proč jsou tady tak obrovský rozdíly, zejména tady třeba u toho 100 tisíc spojení těch stringů? Jak je to možné, že tady jako se to přelomilo takhle zásadně? Jo. Můžu vám jako naznačit tu odpověď, to, co se děje tady vlastně na garbage collectoru. Jo? Ten benchmark.net dokáže zase vám ukázat, jak velký alokace tam proběhly během toho testu a jak velkou část vlastně, kolikrát se tam spouštěl ten garbage collector na tom. A tady vlastně vidíte, že v tom nejvyšším počtu těch spojení přes 100 tisíc, když tady dostávám na těch 100 tisíc, tak už se dostávám na garbage kolekci generace 2, což je ta jako největší, nejmíň žádoucí a nejvíc zatěžující garbage kolekce. Proč tomu tak je? Ale zase spojení jako s tím faktem, že .NET při tom svém memory managementu vlastně objekty, které mají v paměti víc než, a ten výchozí nastavení je 85 tisíc bajtů, tak vlastně nedává do obyčejného heapu,
to takzvaného SOH heapu, ale Small Object Heapu, ale vlastně má na to speciální vyhrazený Large Object Heap, jehož jako management a úklid probíhá jinak. A tady v tomhle případě vlastně všechny ty stringy, které mají přes 85 kilobajtů, což reprezentace stringu že v dotnetu je 2 bajty na znak, takže jsou to vlastně nějaký jako textový řetěce větší než 42 500 znaků, plus nějaká tam je nějaký, ještě potřeba počítat pár bajtů na režii, tak vlastně jakýkoliv operace s tím, s takhle velkýma stringama, vám okamžitě spadnou do toho Large Object Heapu, kde zase ještě způsobí jako mnohem větší zátěž na ten váš proces a na jako ten memory management. No, takže pozor na to, není to jenom u stringu, jo? Bacha na to, že prostě ten mechanismus toho Large Object Heapu je tam jako dobrým sluhou, ten důvod je proto, že prostě ty přesuny takhle velkých paměťových bloků jsou drahý, proto se tam v tom Large Object Heapu jako manažuje to jinak, neprobíhá tam compacting standardně, nesetřásá se to tam, může tam vznikat fragmentace a podobné věci. Ale zároveň prostě nechcete, aby se vám tam pokud možno ty objekty dostávaly, obzvlášť ne ty short-lived, prostě to, co jako máte někde jenom jako temporary, používáte to pro sčítání a třeba těch textových řetězců, nějaký mezi stringy, aby vám tam jako se dostali do toho Large Object Heapu. Takže pozor na to, String Builder. Co se týče toho String Builderu, tak ono to popravdě řečeno ještě je trochu zajímavější, protože ten String Builder, a to už je jenom taková jako třešnička na dortu, on má přetížení, který vlastně mu můžete říct na konstruktoru, jak velký bude ten textový řetězec, nějaká kapacita toho String Builderu. No, zase není to vůbec nic jiného, já to pustím i na pozadí, ale ještě tak tam se můžeme podívat na ty výsledky v komentářích. Není to nic jiného, než že aby vy jste se vyhnuli tomu, že ten String Builder začíná na malém poli a teď zjistí, že se mu to tam nevejde, tak musí vyrobit větší pole, nebo z array poolu si říct o větší pole a do něj to jako přesunout. Teď samozřejmě existují implementace toho String Builderu, který nedělají ty přesuny, ale používají něco jako spojový seznam a chunkují mezi sebou ty jednotlivé pole, takže nenutně tam platíte za ty přesuny. Ale prostě to, že to máte už ve více polích a teď tam prostě souvisí s tím nějaký management, tak je vždycky méně výhodný, než dopředu, když dokážete tomu String Builderu říct, jak velký zhruba bude ten cílový řetězec, který do sebe skládá. A pokud mu to dokážete říct, tak mu to řekněte hned v tom konstruktoru, protože on si připraví podle toho ty pole a o to efektivněji pak dokáže vlastně ty operace nad tím provádět. Jo? Takže tady to nějak roztahnu, aby z toho bylo něco vidět. Jo, tak tady je vidět zase prostě i na nějakých jako maličkých dostávám tu výhodu, ale zase jo, tady na těch velikých, tady jsem někde zřejmě jako chyba měření na těch 10 000, prostě tak jak já tady s tím počítačem zároveň pracuju a přepínám se do Visual Studio a tak buchy, co tam naměřilo, ale vidět, že kdykoliv dokážu tomu String Builderu říct dopředu tu velikost, tak obzvláště při těch obrovských textových řetězcích je to zase výhoda. Už ne o tolik řádů, ale stojí to za to, pokud tu informaci máte. Zároveň, ale bacha na to, si z toho odneste, že viděl jsem kód, kde ten String Builder, jedna instance toho String Builderu se potom jako reusuje. To je co? No tak už jsem vyrobil instanci, mám String Builder, no tak prostě ho vyklíruju a začnu ho používat znova dál a tak dále. Není to úplně jako na to dobrý nápad, protože prostě v tu chvíli ten String Builder zase prostě dostal se na nějakou velikost, musí si tam umanagovat ty pole a tak dále.
Dostanete ho jako tím, že reusujete ty objekty, ne vždycky je to výhoda, jo? Protože vy tím prodlužujete jejich životnost a ten memory management v .NETu je optimalizovaný na krátce žijící objekty. Jo? Proto jsou tam ty generace nula a prostě ta garbage kolekce tam probíhá mnohem jako efektivněji. Takže bych se vás pokusil jako odradit od toho, abyste string builder a reusovali, leda byste fakt jako ve velmi specifickém scénáři a si to naměřili, že vám to jako stojí za to. Tak. A na to mimochodem je zajímavý, že vlastně velmi podobně jako ten string builder se chovají vlastně kolekce a když si vezmete třeba list, jako taková nejčastěji používaná kolekce, tak vlastně list není nic jiného, než takový jako sugar, API sugar, syntactic sugar nad vlastně polema, který tam zatím jsou. Jo? A pole v .NETu, podobně jako string, je, a ne že je immutable, že do něj nemůžu zapisovat, ale nejde měnit jeho velikost. Jo? Přestože existuje na třídě array operace resize, tak ve skutečnosti ono to neudělá nic jiného, než že vyrobí jako nový pole a ten obsah toho původního pole do toho skopíruje. No. Takže vlastně list, který na pozadí vlastně ukládá všechno do pole a jenom jako vlastně to optimalizuje tím, že si to pole vlastně ne s každou jednotlivou operací mění tu jeho velikost, ale dokáže v něm mít i volné místo, tak pozor na to, že prostě ten list, pokud mu na začátku neřeknete velikost, tak on vyrobí, on pracuje jako v uvozovkách s prázdným polem. Jo? A ta strategie je, že potom vytváří pole o velikosti 4 prvků, potom to zvětšuje na 8 prvků, na 16 a tak dále. Což prostě stojí ten výkon, kde on musí prostě přesouvat ty bloky paměti do nového pole, prvky přesouvat do nového pole, zahazovat ty staré pole, uvolňovat paměť a tak dále. Jo? Takže zase, pokud vy tomu listu dokážete předem říct, jak bude velký, tak dostanete, ne řádový, ale poměrně jako viditelný výkonový výhody, když prostě plníte ten list a necháte ho rovnou vyrobit pole a potřebné velikosti místo toho, aby šel přes ty mezipole a zahazoval je mezi tím. Jo, je to prostě přetížení, nebo je to konstruktor toho listu, který mu řeknete velikost. Když se vrátíme ještě k těm stringům a vůbec těmhle typu operace, ty operací, tak vlastně tam za zmínku stojí zase problematika jako těch immutable stringů a toho, že na všechno vzniká nový string. A kdy vy potřebujete třeba nějaký substringy nebo nějakou, jako parsujete třeba ten string a potřebujete ho poslat do dalších metod, jako nějakého části, aby vlastně došlo k parsování, nějaký třeba XML, že, hierarchická struktura, všechny tyhle ty věci. A alternativou k tomu, abyste pomocí substringu vlastně vytvářeli nový a nový stringy, protože tenhle substring neznamená nic jiného, že on musí prostě kus toho stringu vyrobit nový string, nový prostě paměťový místo, do něj přesunout a ten kousek vlastně toho textu, tak alternativou jsou spany. Jo? Span, který si v jednoduchosti představte něco jako výučko, takový jako okýnko, kterým jste schopný jako se podívat na nějakou existující paměť a říct, že prostě tohle je kousek, který vás zajímá. A samozřejmě to záleží na tom, že ty metody, které voláte a používáte, tak musí být ochotný ten span přijímat. Jo? Takže pokud se třeba bavíme tady o string builderu, tak string builder má
přetížení, kde vlastně na vstupu, na append, vlastně nebere jenom stringy, ale na append vlastně je ochoten přijmout i nějaký read-only span, což je zase prostě jenom variace toho spanu v read-only variantě. Ale v zásadě, co se tam děje, je, že ten string v té paměti furt existuje jako v jedné jediné instanci a tady tím tomu řeknu, že mě zajímá od 5. do 20. znaku jenom nějaký jako substring, ale nevzniká žádný nový substring. Prostě vzniká jenom ten jako vjučko toho, ta reprezentace, že mě zajímá jenom nějaká část. Jo? A tímhle s tím způsobem zase, a pokud bych došel na nějaké měření a prostě pracoval s tím, jestli mají vznikat nový stringy, nebo jenom pracuju s těma spanama, tak jsou tam dost zásadní rozdíly. A teda tady nebudu, teďka jsem to zapomněl pustit, tak tady na to nebudu čekat, ukážu vám ty výsledky tady na tom, co jsem naměřil před přednáškou 47 versus 11. Zase zajímavý nový jako vylepšení. Kolem těch stringů to, že prostý sčítání těch stringů jako je drahý a že tam je nějaký string builder, to už asi slyšel celkem jako každý vývojář a někdo to dodržuje, někdo míň, někdo, jak tady si jako dokážete asi líp představit, jaký přesně čísla tam jako můžou vznikat a jestli to stojí za to nebo ne. Ale jsou tam i jako zajímavý scénáře kolem těch stringů, kde byste to jako do toho neřekli, že to může být rozdíl. Jo? Třeba když máte nějaký malý počet těch stringů a potřebujete je spojit, tak už jenom to, jak to zapíšete a jak to pochopí potom vlastně ten compiler, protože to taky ještě může být jako rozdíl, tak vás může vést k různému výkonu. O čem to vlastně ve skutečnosti je? A spojování textových řetězců tady při těch malých počtech ve skutečnosti se překládá a je reprezentováno potom při tom výkonávání metodou string concat, jo, která většinou je implementovaná v nějakým jako unmanaged kódu, ale to teď jako nepodstatný. Spojování řetězců string concat. A když se podíváte na ten string concat, tak tam najdete, že tam existují vlastně přetížení, že spojuju dva textové řetězce, možná trošku zvětším, jestli to bude vidět. Jo, že tam spojujete dva textové řetězce, tři textové řetězce, čtyři textové řetězce, ale pak se to láme, už tam není přetížení pro pět, ale je tam pole, jo, což může být takový to jako params, jo, si to můžete představit. A záleží, v jakou podobu vlastně ten compiler ten váš kód přeloží, jo? Protože když já to zapíšu v téhle podobě, že nejdřív spojím dva textové řetězce a pak k ním přidám třetí, oproti tomu, že sečtu rovnou všechny tři, tak výsledek je, že v tom, já vám to můžu ukázat pomocí nástroje ELSpy, což je vlastně, nevím, reflektor můžete znát ze starší doby a podobný. To jsou prostě nástroje, které vám nad DLLkem dotnetím, nad assembly dotnetí ukážou její obsah. A EL je ten intermediate language, to jsou ty vlastně bytecode, ty instrukce dotnetu, který potom dostává just-in-time compiler na tým konkrétním stroji a na té platformě, kde to má běžet. Ale tyhle ty nástroje to umějí samozřejmě zobrazit i v tom původním C-sharpovém kódu, kde většinou vás to zajímá. Jo? Takže tady, kdybych se podíval na nějaký ten string concat consolidation, tady třeba už je vidět, že vlastně i v tom C-sharpovém kódu ten ELSpy dřív to ani nerozlišoval a zobrazil to jako obě dvě ty metody stejný, ale teďka už dokáže vlastně ukázat, že vlastně ve skutečnosti to proběhne jinak, že nejdřív se to sečte a pak vlastně se zavolá ta metoda. Ale když bych šel do toho EL kódu, kde nás to teďka zajímá víc,
klidně i takhle. Jo, tak tady uvidíme, že ta metoda multiple concats, to je ten zápis, kdy vlastně to zapíšu na vícekrát, tak vlastně způsobí, že se mi tam volají dvě různý, dvakrát se mi volá ta metoda string concat. Jo? Zatímco, když to zapíšu do toho jednoho konzolidovaného zápisu, tak ten výsledný kód je, že se mi volá vlastně jiná metoda concat s přetížením prostě pro tři stringy. Jo? A zase, pokud budete prostě nějakým kódu, kde to pro vás hraje význam, tak jako s tím opatrně. Tam potom můžou vznikat taky jako zajímavé efekty. Já vám můžu ukázat, ještě tady nebudu to tentokrát pouštět, ale jenom to už ukážu. Že třeba typicky prostě skládáte textový řetězce a pak pod nějakou podmínkou tam připojujete k tomu další, jo? Prostě ať už dopředu nebo dozadu a tak dále. Jo? Prostě takový jako přirozený logický flow, který vy si v hlavě vytváříte, jak ten program funguje. S1 plus S2 tam potřebuji vždycky a když něco, tak tam k tomu ještě přidám S3. Jo? Ale ve finále, když to naměříte, tak zjistíte, že mnohem rychlejší, efektivnější je zápis, který sice není tak dobře čitelný a udržovatelný, ale pokud vám jde o výkon na krev, tak vám může udělat rozdíl. A to je, že tam uděláte opravdu dvě různé větve a jednou použijete to přetížení pro ten concat na tři stringy a jednou ten concat na dva stringy. Jo? Zatímco tady je to rozdělený, prostě vždycky tam tady v tomhle případě proběhnou ty konkety dva. Jo? Ale zase opatrně, nic se nemá přehánět, protože, jak jsem tam ukazoval, to přetížení je tam jenom do čtyřech těch stringů a na pátém stringu už se to láme na nějaký pole. Jo? A pokud se dostanete do toho uspořádání, že vlastně začnete sčítat takhle čtyři stringy a pak tomu přidáte pátý versus pět rovnou sečíst, tak prostě zase ten kód výsledný je jiný. V tomhle případě rovnou postaví to pole a přidá k tomu a pustí jeden ten konket nad tím polem těch pěti stringů. V tomhle případě zase proběhnou ty konkety dva, jednou na čtyřma, jednou pak nad těma dvěma. Problém je, že mezi tímhle s těma dvouma konketama, jo, je potřeba pořád myslet na to, že výstupem toho konketu je string, jo, což je zase mrcha immutable, která cokoliv s ní dalšího budu dělat, tak ji nejspíš zahodím, pokud je to jenom nějaký mezi výsledek, zátěž pro memory management a pro všechny tyhle věci. Jo. Takže tady pak na těch měřeních je vidět, že ty konzolidovaný, kdy to mám zapsaný dohromady, jsou výkonově horší a dělají větší zátěž, tady nemám, jo, na garbage collector, no, vychází to tady na stejno, v tomhle případě to moc nenaměřilo. Jo, ale výkonově jsou horší. Tak jenom zase pro zajímavost, abyste věděli, co se tam děje kolem těch stringů. Kde vidím průsery výkonový neustále a tohle z toho, byť si z vás 95% musí myslet, že to je úplně jasný, tak prostě mě nemůžu to přeskočit, tak jsou vyhledávací operace a volba správné datové struktury. A mám tady ukázku, kdy se snažím vyrobit nějak velký množinu dat. A ta velikost té množiny je daná, parametrizovaná tady nejdřív 100, zkouším 1000, 10 000, 50 000 prvků. A ten testovací scénář je takovej, a vyrábím to tady v různých podobách, abych si předpřipravil to pro ty testy, jednou jako list, jednou jako dictionary, a pak to tady vyrábím jako lookup, což je ten linkovej lookup, že udělám tu lookup, abych z toho vyrobil lookup ta jako podkladovej. Dostanu to do pole, který seřadím, a potom, abych
vyrobil nějaký ten hledací scénář, tak vezmu polovinu těch prvků, který jsem vygeneroval, a náhodně z nich vyberu půlku, kterou budu hledat v tom cílovém poli. Jo? Takže pokud tady mám prostě 50 000 prvků, tak 25 000 z nich budu hledat, jestli tam jsou nebo nejsou. Jo? Ve stovce jich budu hledat 50 a tak dále. No. A teďka tady mám vlastně jako různý scénáře toho vyhledávání a různý chování těch jednotlivých datových struktur a přístupů k tomu vyhledávání. A já si to tady na pozadím pustím, aby se nám to naměřilo, a zkusím nad těma jednotlivými datovými strukturama vám to přiblížit a zdůraznit. Pokud pracuju s listem, a to, že to mám zapsaný tady formou toho countu, není nic jiného než for each nad těma jednotlivýma vyhledáváníma. Jo? To teďka si nemusíte zkoumat nad tím zápisem. Prostě provádím tady třeba 50 000krát hledání těch hledaných, nebo teda 25 000krát hledání těch hledaných v seznamu těch 50 000. Jo? List obyčejný, jak jsme říkali, není nic jiného než pole, který tam na pozadí je, a k poli nemám vůbec nic jiného než sekvenční přístup, případně jako samozřejmě indexační přístup, ale já o těch indexech vůbec nic nevím. Prostě ty prvky jsou postupně nasázeny do toho pole a cokoliv v něm hledám, mě nezbývá nic jiného, než po jednom prvku to pole projít a zjistit, jestli to v něm je nebo není. Takže se dostávám na lineární časovou složitost a s rostoucím počtem prvků a poměrně rychle to roste. Binary search je nad seřazeným polem, což málo kdy se vám podaří, je to spíš jenom tak jako pro doplnění těch algoritmů a toho, co se tam děje. Pokud dostávám něco jako množinu prvků, která je seřazená, tak můžu použít tu techniku binárního půlení. Pokud vím, že tam prostě mám na začátku prvek, prostě který reprezentuje hodnotu 0, na konci prvek prostě nebo reprezentuje hodnotu, ty hodnoty jsou jednoduchý, ale prostě pokud hledám nějaký prvek v seřazeném, píchnu do prostředka a buď ten hledaný prvek je níž nebo vejš, tím můžu půlku zahodit, zbývá mi ta druhá půlka. Zase píchnu do půlky té půlky, buď je to níž nebo vejš, a postupně takhle jako zahazuju ty půlky půlek a půlky půlek půlek, až se zúžím na ten prvek, který buď najdu, nebo nenajdu. Takže tam je logaritmická časová složitost, ale kde se dostávám na vlastně čísla, které mě zajímají, jsou slovníky, dictionary. Dictionary, který je vlastně reprezentovaný vnitřně hashovací tabulkou, hashtable. Hashtable, zase odkážu vás na nějaký svůj přednášku, záznam, abyste si to poslechli podrobněji, ale pokud bych vám to měl vlastně přiblížit nějak jako velmi jednoduše, tak je to datová struktura, kde vlastně tím cílem je dosáhnout konstantní časové složitosti při vyhledávání, což se děje tak, že pomocí nějaký hashovací funkce se snažím pozici toho prvku v tom svém poli, kde ty prvky ukládám, spočítat. Jo? Když si to představíte jednoduše, že bych měl množinu jenom čísel, integerů, a měl k dispozici neomezenou paměť, tak si můžu vytvořit v podstatě jako bitovou mapu a obrovský pole, který mi bude pokrývat celý prostor těch integerů, a vlastně to, jestli ten prvek v tom poli je nebo není, to contains, to hledání, bych provedl jenom tak, že se podívám na tu konkrétní pozici, která odpovídá pořadí toho prvku, že jo, která je prostě číslem toho prvku. Když hledám, jestli tam je 50, tak bych se podíval na 50. pozici toho pole a tam bych se podíval, jestli tam ten prvek je nebo není. A ty hashovací tabulky samozřejmě se snaží překonat ten mechanismus, že nemám neomezenou paměť a mám paměť jako nějak drahou a prostorově omezenou, takže vlastně oni
se snaží vám dát, vypočítat tu pozici tak, aby vlastně se vešli do nějakého menšího prostoru paměti, kde ale zase zákonitě v tu chvíli vznikají kolize. Jo, a ty kolize je potřeba se řešit, ty hashtabulky to používají, jako řešejí různě, buď tam vzniká další rozměr jako ty hashtabulky a jako třeba dotne to tam ukládá nějakých bucketů, který tam vznikají a jako další jako rozměr v uvozovkách té tabulky, a nebo se tam používá prostě, že se vezme další jako nejbližší volná pozice a podobné věci, ale tím vás teď nechci zatěžovat, ale ten základní mechanismus je v tom, že pomocí nějaký funkce se snaží spočítat pozici v poli, kde ten prvek se má nacházet. Jo, a ten výpočet nezáleží na počtu prvků v tom poli, ale záleží prostě, je konstantní, je prostě výpočtem. A nejjednodušší, co si můžete představit, je jako modulo. Jo? Udělat modulo velikostí toho pole. Jo? Prostě pokud to potřebuji naspat do pole, který má 50 jenom pozic a chci do něj uložit číslo 52, tak to udělám modulo 50 a vyjde mi, že teda na pozici číslo 2 bych měl uložit tu 52. Jo? Ale stejně tak tam vyjde, že bych tam měl uložit i 102. Jo? A v tu chvíli tam vznikají ty konflikty a začne mi tam jako ta chytristika těch hashtabulek a ty další rozměry a podobné věci. Co je kritické, abyste se vlastně s tímhle spojili, je, že aby ty hashtabulky fungovaly a aby potom to dávalo ty krásné čísla, které tady třeba teďka vám ukážu, a ty rozdíly jsou jako opravdu gigantický, jo? To, že použiju dictionary, a ten linkovej to lookup v podstatě používá jako interně stejný mechanismus, tak se dostávám najednou tady prostě z nějakého 1,5 milionu na 3000 mikrosekund v tomhle případě u 50 000ového velikost množiny 50 000 prvků, v který jsem 25 000krát hledal. Tak aby tohle to fungovalo, tak je to kriticky spojený s tím, že ta vaše, ten typ, ta třída nebo jakýkoliv datový typ, který vy vlastně ukládáte do toho slovníku, do těch hashtabulek, tak vlastně má správně naimplementovanou metodu gethashCode. Ten gethashCode, ta metoda gethashCode vrací číslo, integer, a to je vlastně ten, ta reprezentace tý vaší vlastně hodnoty té třídy toho prvku, té instance, jak se potom použije do těch hashovacích funkcí. Jo? To je ta 52, to je ta 102. Jo? A aby to fungovalo, tak vy nemůžete třeba v tom gethashCode vracet konstantu. Že jo? Pokud prostě na všechny vaše instance budou vlastně vracet gethashCode rovná se 1, tak to znamená, že se to bude všechno snažit nacpat jako na jednu pozici v té hashtabulce a úplně vlastně tím ten mechanismus rozbijete. Takže pozor na gethashCode, nesnažte se tam vymýšlet nějakou vlastní raketovou vědu. A gethashCode na všech běžných datových typech má korektně připravenou implementaci. Pokud vytváříte nový datový nějaký typy, tak použijte rekord, kde vlastně ten gethashCode získá automatickou implementaci se složením všech těch membrů, ale jinak pokud potřebujete vlastně vytvořit jako vlastní datový typ, který má nějakou takovouhle jako reprezentaci, tak využijte těch existujících implementací těch hashcodů a využijte tam prostě na hashcodu je tam metoda combine, kde zkombinujete třeba i několik těch hashcodů podle těch klíčových properties, který tam třeba máte na té třídě, jo, který vám představují identitu té třídy. Typicky entity, na entitě máte IDčko, že? Tak tam prostě v té metodě override gethashCode vracejte return id.gethashCode, protože prostě to IDčko je reprezentací tou identity. Pokud teda používáte identity mapu a to, že to má stejný IDčko, znamená, že to je stejná instance a je to ten prvek, který vás zajímá. Jo? Horší je to, když se dostanete do situace, kdy máte dvě stejné IDčka a chcete tvrdit, že jsou to dvě různé entity. Jo? Ale
to bych vám nedoporučoval. Takže bacha, bacha na GetHashCode, nezničit si tím tohle z toho, a bacha na to, že kdykoliv potřebuji vyhledávat v množině prvků, tak musím zvolit vhodný datový typ, který mi to vyhledávání podpoří. A to typicky je dictionary. Kdy to není dictionary? U krátkých seznamů, to je jedna věc. Jo, protože samozřejmě postavit ten slovník a ta režie kolem toho, tu hashtabulku, je tam kolem toho nějaká režie. A například existuje datový typ hybrid dictionary, který tohle v sobě implementuje a tam je ta hranice, myslím, 9 prvků, do 9 prvků to ukládá sekvenčně jako do pole a na 9 prvků vejš začnete teprve stavět tu hashtabulku. Takže když máte málo prvků, tak nepoužijte dictionary, ale jděte na to sekvenčně. A kdy ještě? Pardon, ještě jednou nahlas. Když to není key value, ale jenom množina, pořád ještě se může hodit jako hash tabulka, používá se tam hash set potom. A tam v podstatě pak jakoby ten klíč samotný je ten prvek a ta hodnota vás jakoby nezajímá. Ale ještě v jednom scénáři, i kdybyste měli 50 000 prvků, pardon? Když vím, že v nich nebudu hledat, už je blízko. Může být. Prosím? Intervalový dotazy. Jo, když budu potřebovat něco jako indexy v databázi, tak to už je zase jiná datová struktura a potřebuji se tam dostat. Ale když to nechcete. Jo, to jsem zapomněl zdůraznit. GetHashCode musí být jako super rychlej, jo. Tam nemůžete nic vymýšlet a jako ten se tam volá tak často a tak důležitě, že ten musí být jako opravdu mega rychlej a využívejte ty GetHashCody, které tam jsou, jenom je jako reusujte, co tvoří identitu té vaší třídy, tak ho tam dejte. Ne, ten... Přesně tak, jo. Ten... Když vím, že mi protejká tím mým algoritmem nějaký stream dat, nebo mám množinu dat a budu v ní hledat jenom jednou, potřebuji v ní něco najít, tak to nezrychlím tím, že z toho začnu stavět dictionary. Jo? Protože prostě ta výstavba toho dictionary samotná je dražší než ten jeden sekvenční průjezd. Prostě to dictionary musí někde vzniknout. Jo? A to znamená, že prostě to musím zaplatit. A každý ten prvek, abych ho dostal do toho dictionary, tak se ho musím aspoň jednou dotknout. A to už je sekvence. A když už se toho prvku jednou dotknu, tak už se ho můžu rovnou zeptat, jestli to je on nebo není. Jo? Takže bacha na tohle z toho. Viděl jsem i takovýhle jako podivnosti, kdy prostě tam přicházel stream dat a jenom se v něm hledalo, jestli to tam jako je nebo není. A to z toho fakt nemá smysl stavět dictionary. Tak. Čas se nám chýlí, tak já jenom vezmu pár vybraných věcí, aniž bych je spouštěl. A kde vám zdůrazním pár zajímavých kousků kódu, jenom abyste je viděli. Zase třeba část se přijďte podívat na Perly Code Review, nebudu spojovat dvě slova dohromady, Corli, to zajímavé. Perly Code Review zítra, poslední session, kde budu ukazovat zajímavé jako ukázky kódu, který se mě tak dostali pod ruce v rámci Code Review. A myslím, že tohle zrovna třeba může být jedna z nich, kterou vidím jako poměrně hodně často. Někdo něco vyzvedává z dictionary
ale protože jako ten indexer vyhazuje výjimku, když to tam není, tak se nejdřív zeptá, jestli to tam je. Že to znamená, že veškerý vlastně tyhle dotazy jako zatěžují dvojnásobným vyhledáváním v tom dictionary. Dělám prostě dva ty lookupy. Nejdřív, jestli to tam je, a pak při tom vyzvednutí. Jo. Přitom prostě jsou tam na to připravené metody, jenom si musím to API prohlídnout, try get value, nemusím ani ten true, false použít, jo, jestli se to našlo nebo ne. Jo. Takže bacha na tyhle ty scénáře, stejně tak při odebírání a tak dále. A zajímavý a výkonový aspekty má třeba link, link queue a různý jeho dotazy typu count, any a podobně. A když si představíte link queue, tak ono to celé je postavené třeba na IEnumerable, že jo? A když teď pominu nějaký to iQueryable a entity framework a tak dále. Když se znamete IEnumerable, tak tam není nic jiného než ten jako for each, že jo? Prostě on mi dokáže proiterovat nad těma prvkama, jo? Ale link queue má v sobě takzvaný short path, a třeba různý takový ty metody any, account a tak dále, které jsou link queue metody, tak oni ve svém kódu implementačním mají test třeba. Pokud to IEnumerable, co přichází na vstupu, je list, tak nedělej enumerátor a nesnaž se count zjistit tím, že projdeš všechny ty prvky tím enumerátorem, ale vyzvedni si z toho listu list.count. Jo? Takže potom to má zajímavý aspekty, a třeba na zjišťování, jestli nějaká množina je prázdná nebo není prázdná. Když víte, co tam přichází, že to třeba je ten list, tak je to v podstatě jedno, můžete použít count nebo any. Pokud ale netušíte, co tam přichází, tak dost řádově jako lepší jsou ty kódy, kde se ptáte na any, protože tím ten enumerátor vyzkouší jenom vyzvednout jeden prvek a buď tam je nebo není, nebo případně s nějakým predikátem. Ale jakmile tam pošlete count a testujete prázdnost na if count rovná se nula, tak to znamená, že prostě musí on spočítat opravdu ty prvky, jo? Takže bacha na to. Jo? Takže opatrně prostě se zápisema tohohle z toho typu. Jo? Buď větší než nula, nebo rovno nula na testování té prázdnosti a neprázdnosti. Poslední ještě, co vám tady ukážu, je finalizace, destruktor a garbage collector. To, že vy na třídě přidáte destruktor, který vůbec nic nedělá třeba. Jo, já jsem viděl v rámci Code Review i projekt, kde oni si vytvořili nějakou knihovnu šablon zdrojových kodů, snippety, jako nějaký svoje custom snippety. Měli tam snippet pro novou třídu. V tom snippetu pro novou třídu si vyrobili, že tam mají destruktor. Jo. Takže úplně každou třídu, kterou vyrobili, a někdo to zrovna si nevšiml, že to má smazat, nebo prostě jako ten projekt byl plný tříd s destruktorama, který vůbec nic nedělali tímhle způsobem. Průšvih destruktorů je, který ve finále z toho vznikne metoda finalize, ale to je jedno, je, že při garbage kolekci, pokud garbage kolektor dorazí na to, že by měl uklidit instanci, která na sobě má destruktor, a ten destruktor není deaktivovaný, což může jako skrze nějaký dispose a GC suppress finalizer a takovýhle jako se udí, ale pokud není deaktivovaný ten destruktor, tak to automaticky znamená, že ten garbage collector tu instanci s tím destruktorem neuklidí, zařadí do fronty těch destruktorů, která on ty destruktory nepouští synchronně v tu chvíli, aby tím zdržoval tu garbage kolekci, odloží to do fronty jinýho threadu, který odbavuje ty destruktory a pro tu konkrétní běh toho garbage collectoru řekne, že tenhle tu konkrétní instanci nelze uklidit. Takže tím si automaticky úplně všechny ty instance, ty třídy s destruktorem zhoršíte jejich memory management o jednu generaci garbage collectoru, o jeden cyklus toho garbage collectoru posunete dál. Jo, takže bacha na to, nedávejte si na třídy destruktor. Mimochodem, destruktor má jako
v podstatě jeden jediný scénář, kdybyste ho tam měli mít, a to je pokud vaše třída vlastní nějaký unmanaged zdroje. Ale tím teď jako nemyslím, že by měla třeba v sobě SQL connection, protože SQL connection je managed a je to wrapper managed, který sám má svůj destruktor, a když by někdo zapomněl tu SQL connection zavřít, tak ten destruktor té SQL connection ho zavře. Ale pokud vy máte opravdu vlastní unmanaged zdroje, to znamená přes nějaký API operačního systému si někde vyzvednete nějaký file handle nebo nějaký handle operačního systému a ten držíte a nikdo jiný ho už za vás neuklidí, tak pak potřebujete destruktor, jinak chraň vás pán Bůh šahat na destruktor. A čas můj vypršel a pozvu vás už jenom na svoje další přednášky, respektive zítra poslední sešna Perly Code Review, ta bude spíš taková pro pobavení, co kde jsem narazil a mohlo by vás tak jako obohatit a zaujmout a pobavit. A případně ve středu, pokud tady budete ještě na SQL Server Bootcampu, tak tam budu mít sešnu na návrh schématu databáze ve středu ráno. Díky za pozornost.